Ahoj Jacobe, dovol mi tě přivítat na tvé první šichtě jako hlídač domácností. Není to tak náročné, jen se hlavně začne usnout. A dávej bacha, jakmile by se pokoušel někdo dovnitř vkrást. Po této domácnosti jsme umístili kamery. Můžeš přesně koukat do dalších místností, aniž by ses musel sám jít přesvědčit na vlastní nohy. Můžeš zůstat prostě na jednom místě. Rodina, která vlastní tento byt, se zabírá výrobou animatroniků a vlastní tři humanoidy, které můžeš vidět v místnostech. Právě to je důvod, proč se najeli naše služby. Chtějí, aby jim tyto roboty nikdo neodcizil, protože bylo do nich investováno hodně moc peněz. A ztráta by určitě byla velice nedobrá. Pochopí mít v bytě humanoidy, kteří vám dělají společnost, ale animatroniky, kteří vypadají celkem hnusně a děsivě, no podívej se na ně. Dva takový můžeš vidět už přímo v ložnici. Další pak třetí je přímo ve tvé místnosti. A čtvrtý se nachází v koupelně. A nechápu, proč zrovna v koupelně, ale neřešme věci v domácnostech, jak se říká. Neřešme to. Důležitý je splnit svou práci. Kdyby nahoru se sem dostal nějaký ten zloděj a byl třeba ozbrojen, tak se můžeš zavřít do místnosti a počkat do příjezdu policie. Ty dveře by měly vystát cokoliv. Klidně i průstřel kulky. Měly by být neprůstřelné. Jo a ještě jedna věc, kterou ti mám sdělit. A to je ta, že humanoid D27, to je ten vpravo, je velice citlivý na světlo. To znamená, že pokud by se třeba rozhodl procházet se, třeba v obyváku, se svítilnou, tak snaž se mu nesvítit tolik nějak na oči, protože by to mohlo poškodit jeho optiku. A taky je dobré občas na animatroniky dávat pozor, protože prej se mají údajně sami od sebe zapínat, nebo co. Pokud by se tak stalo, na kamerách máš možnost je přes kamery deaktivovat. Takže kdyby náhodou se nějaký z nich začal hejbat třeba, můžeš ho deaktivovat. Ale pozor na to, ta deaktivace je docela náročná a nemůžeš ji používat tolikrát. Nevím, jak to tam máš, ale nějak si poradíš. Pokud by se cítil nervózně, tak si ještě můžeš zapnout rádio. Byly tam uklidňující melodie. No nic, tak přeji příjemnou šichtu a zítra si ještě pokecáme o dalších věcech a tak dále. Tak, dobrou šichtu. Thank you.
Thank you.